Tu jsme všichni, jsem rád, že jste tady a předávám mikrofon mé kolegyni, která bude říkat první úkol. Jako první zde máme Anešku a zpěváka. Bohužel zpěvák nám dneska nezaspívá, ale má připravené pohoštění pro naši porotu, tak prosím předstupte. Tak nám povězte, co jste připravili. Díky. Co to říká porota, Domčo, jak se ti to líbí? Je to dobrý, ale je to studený. Bylo by to lepší teplý. No tak, máme pasovat či nikoliv. Tak se připravte. Jak jsme celosvětový, tak máme světový meč, protože starověk je už dávno za náma. Poklekni. Tak poklekni. Mýdlas. Teď tleskejte. Jako další, zde máme taky pochutinu pro naši porotu. Přece nechceme, aby byla vyhublá. Máme zde pro... Úkol si připravil Stehlík, Zárubová a Pernegrová. Taky upekli něco slaného. Na druhou stranu. Penlík. To bezlepkové. Penlík. To není slané. Vypadá to nádherně. Značka! Tak paráda, tak děkujeme. Můžete jít do oslovení. Ještě budeš Ondro jíst dneska? No. Výborný. Do školy ráno uteču, na svědě ještě jedna. Do školy ráno uteču, na svědě se neteču, ty holky píšou rády, přidám trochu čokolády, umíme i jiné chody, prostě by nás takovaly vody. Trouba už pořádně hře, dobrou chud vám všem. A prosím, přivítejte zde Štěpánkovou a Hulovou. Prosím, předstupte. Vy máte jako úkol překvapení, jelikož naše porota už je najezená, tak jí taky chybí něco k pití. Tudíž váš úkol je, že máte vybrat nějaké peníze. Pokud je nevyberete, tak je zde máme připravené. A během 10 minut musíte přinést limonádu z podniku, lesní plody, nejoblíbenější. A čas vám zapnu. Tak 3, 2, 1. Jako předčasný start, no, minus 5 minut. A jako další úkoly vám tady představí můj kolega Petr.
Takže, jelikož nám zpěvák naposledy nezaspíval, tak ho pozveme ještě jednou na stage. A poprosím velký potlesk pro zpěváka. Porota si pro tebe připravila velmi náročný úkol. Musíš zaspívat abecedu pospátku. Chceš 5 minut na naučení? Začíná to žet, to vím. Ysilon X... Některé věci jsou skoro toxické, ale to dáte. To můžeš přistoupit. Abyste měli představu, tak to má představovat 4 tekutiny, podle kterých se vytvořil temperament. Jestli o tom víte, které 4 to jsou, tak... Jo, to nejde, co toho příchu. Michal Koučou Šambala. House Get Low. Všichni jedeme House Get Low, všichni jedeme stejnou flow. Hey ho, chci tě vidět, tu na ho. Všichni jedeme House Get Low, všichni jedeme stejnou flow. Hey ho, chci tě vidět, tu na ho. Dáváme mejdan, dáváme drinky, děnky vytahou z peněženky. Hey ho, chci tě vidět. Tu nahoř. Od baru na parket a dáváme dance. Jenom si povídat doesn't make sense. Hey ho, chci tě vidět tu nahoř. O studu rozhodne publiku. Co si myslíte? Můžu být pasováni? Neslyším? Tak přistupte. Dále bych na naší stage poprosil pana Šlapáka a pana Jindráka. Pro vás si porota připravila ne tak nadlidský úkol. A je to, musíte si vybrat vlastně písničku dle vaší volby a musíte na ní tancovat. A musíte tancovat dobře. Jo? Poraďte se. Řekni mi, jaké parametry, na jakých parametrech bude nejvíc záležet? Tak samozřejmě pohyby pání. A pohyby jíží, ne? Tak ne, nemůže být.
Prosím tě, proč bys to nechal? Já si ještě půjčím mikrofon, než si kluci vymyslej písničku. Holky to stihly v rekordním času 7 minut 14 sekund. Úkol tady splnili a můžou přejít na pasování. A teď zpátky předám mikrofon nejlepšímu tanečníkovi světa. Ještě nám zpěte, jakou písničku jste si vybrali. Jedná se o píseň Right Foot Creep od NBA Youngboye. A proč přesně jsi vybral tuto písničku? Kvůli jejímu populárnímu tanci, který proslul celým internetem. TikTok? TikTok. Dobře. Jste si nepřišli. Já se poradím, počkejte. Tak, poradil jsem se. A vyberu si někoho z publika, který vám vymyslí úkol. Máte druhou šanci napravit to, co jste... Tak, máte někdo nějaký nápad, jaký úkol jim dát? Nehlaste se všichni. Holka v červeném. Tak, povídejte. Vytancovat si na písničku vlastní volby. Máme tady spoustu originálních nápadů, ale tohle nebyl jeden z nich. Uvolen. Tak asi vám nezbylo nic jiného než ten trest, no. Tak přistupte blíže. Chcete se napít z Mystery Boxu, anebo chcete dostat balonkem s vodou? Tak se napijete, dobře? Co jsi vybral? Nevím. Dobře. Co jsi vybral ty? Zloutek. No ještě přistupte sem, budete pasováni. Já váš úkol nevím, předávám slovo. Budete mít za úkol nazbírat dohromady 10 podpisů profesorů do 10 minut. Ale mám jen dva fixy, protože jsme mysleli, že budete dva. A to někde se podepsal všichni.